Doufám, že automobil dosáhne i u nás podobného veřejného užívání jako v Americe. Tam se může i dělník dopřát tohoto dopravního prostředku, aby se v sobotu vydal s celou svou rodinou na venek a trávil tam volný čas. Děkuji vám za rozhovor. To a mnohem více se dozvíte na výstavě Akademie věd České republiky Republika Československá 1918 až 1939. 3. září až 29. listopadu 2018. Ve 24 městech České republiky.